super tady být a hlavně, že ty fanoušci si můžou sám zahrát a byla to sranda. A dá se říct, že pro vás hráče je to vlastně v rámci přípravy odpočinek? Jo, je to takový zpestření, smysly. A určitě taková pohoda, prostě létě si zahrát volejbal a bylo to super. Vyhráli jste beach volejbalový zápas s fanoušky. Jak se cítíte? Já se cítím super, protože jsem si zahrál s kamarádama beach volejbal a vítězství až druhořady. Pro mě v tuhle chvíli. Jaký zápas byl nejtěžší? To byl asi ten prohranej, no. To byl hnedka první. Byl to hnedka první zápas, tak jsme měli potom trošičku takový jako... Bylo to nepříjemný, ale pak jsme si tu náladu napravili. Jako. Díky čemu se vyhráli? To zatím stojí. Tak asi díky kapitánovi. Hanze Číčelovi, která hraje za Tatran volejbal a zachránila plno míčů a to podání je neskutečný, tak asi kvůli tomu my jsme tam byli jako doplněk, který to taky nekazil, takže to je v podstatě úspěch všech tří. Ano. Kdo z hokejistů byl nejšikovnější, kromě vás teda? Max Havrda. A kdo byl největší dřevák? Co neptejte, já je neznám. Já nevím. Já jsem ani nekoukal na ostatní týmy, my jsme se soustředili na vlastní výkon a pak to bylo vidět, že ten, co se soustředil jenom na vlastní výkon, tak má tady to na tom krku, to první místo a můžeme jít domů s Birelem.